Našli jsme dětský kola. Já jsem vlastně vyhrál mistrovství světa ten den, porazil jsem ty nejrychlejší kluky, ale roztřískal jsem se o obrovník, ale jakože tak, že jsem si jako doopravdy jako roztrhl v obočí. Tak viděl jsem pár videí, jak třeba tam hořely motorky. A... Cože? Nebo co měl Martin v kabině, tak on je takový rituál, no, že mu všichni měli suspenzory a Martin k ním čukal. No, ty když se dostaneš do Red Bullu a jsi extrémní sportovec, tak si na půl plynu jako vyhrál. Na formuli, do VIP zóny, do pedoku prostě, všude. Byl tam třeba s náma Jirka Král, tam byl. Jasný. Hlavně třeba viděl i ten Netflix natáčí, tak natáčej ty aktuální díly. Jo. Tak ahoj všichni, já jsem Martin. Steak. Vítáme vás u dalšího podcastu Hypecastu, našeho dalšího dílu. Přesně tak. Hele, počkej, ještě než začneme, tak já jsem se ti chtěl s něčím svěřit. Protože ono to jako bude mít pak nějaký přesah do dnešního dílu. Jo? No. Už se ti někdy stalo, nebo máš taky takový problém jako já jsem to řešil s Vidrailem, když tady byl ten minulý podcast, jo. Ale prostě já jsem zjistil, že já neumím telefonovat a neumím se bavit s lidma, co prodávají věci. Jako s prodavačkama. Já to třeba řeknu, když jsem si byl kupovat kolo, jo. No. Já jsem prostě, takhle, ono to má takový trošku zajímavější příběh, protože v té době vycházelo Pokémon Go. A já jsem tam mohl sbírat vajíčka, který si zvilích tím, že si chodil. A kolik jsi šel kilometrů, tak si tím, asi to všichni znáte, všichni, co jste hráli, jo. Tak já jsem to chtěl vohcat tím, že jsem si chtěl koupit kolo, jenom kvůli tomuhle, abych mohl jezdit na kole a vylíhli se mi rychleji z vajíčka. Jo. Takže hledáme nějaký obchod, najdeme obchod tady v Pardubicích, že jo, tak tam přijdu, že si teda koupím to kolo. A teď já jsem spíš takový, že furt jako koukám a že nechci poradit od nikoho. Takže já tam chodím, teď tam jdu k rotopedům, ale z nějakého důvodu k dětským kolům a za mnou přijde pán, prej, co potřebujete? Říkám, abych si chtěl koupit kolo. A on půjde, no tak kola jsou tam, tady jsou rotopedy, tak tam jdu k těm kolům, že jo, teď cinkám na ty zvonky, vole. Prostě, jak si já vybírám kolo, cinkám na zvonky. No a ona tam byla přítelkyně se mnou, tak ta na mě koukala, ty vole. A on úplně, no tak co chcete, aby to kolo splňovalo? A já jsem mu neřekl, tak jako, že to mám na Pokémon Go, že mě úplně jedno, co to kolo bude splňovat, jo. Tak říkám, ne, prostě, aby to jezdilo, že jo. A on, tak stej, tak třeba tohle si vyzkoušejte. A říkám, jo, tak já se ho vezmu. A on úplně, ne, to si jako, zkuste si na tom jet, jak to pro vás bude pohodlný. No tak jo, tak jsem vyšel ven, udělal jsem asi 20 metrů jsem s tím jel, že jo, tak říkám, tak si to vyberu, tak mu to tam donesu, že jo, a já neměl hotovost, protože on se tam musel platit hotovostí, že jo. A on úplně, no, co na to budete chtít? Říkám, já nevím, tachometr třeba, blatníky, nebo, a chtěl jsem nějaký držák na mobil, abych tam viděl ty Pokémon Go, že jo. No, tak jsem si to tam vybral, on to tam všechno přichystal, teďka řekl nějakou částku, že to stojí třeba 13 tisíc, a já úplně, jo, jo, super, a on jakože je hotově a říkám, no tak já teda si dojdu jako vybrat peníze, že to bylo kousek od toho a on, no a to mi tady musíte nechat nějakou zálohu, abych věděl, že prostě přijdete, abych to tady nemontoval zbytečně. Trošku blbost, ne? A já úplně, ne, my přijdem, ano, já jsem odkráčel středem, že jo. Tak přijdu, přeberu si to kolo, Marta říkala, že jsem to fakt kupoval jak dement totální, že si asi týpek myslel, že jsem přišel ze zvláštní školy, že ty kolo. A co je funny, že v momentě, kdy jsem si ho koupil, tak Pokémon Go udělalo, že nesmíš jít asi víc jak 7 km v hodině. Jasný. Takže jsem si to kolo dal do kolárny a 3 roky jsem na něm nestál a pak jsem ho dal bráchovi k Vánocům. Takže to byla moje historka. Tak já jsem si využil to kolo, který jsi měl, že jo? No, já jsem v životě, nebo takhle, já už jsem na kole tak 15 let nejel, takže. Takže asi takhle. No. Tak mohl bys aspoň někdy začít. Tak jsem si já kupoval kolo prostě. Tak jsem si koupil kolo. No, tak to máme krásnou historku z kola. A rovnou tady přivítáme dnešního hosta, který je několikanásobný mistr světa ve forkrosu. Aha. Několikanásobný mistr v městském sjezdu. V nejdelším městském sjezdu. A v nejtěžším sjezdu. Tomáš Slavík. To já jsem chtěl úplně tleskat. Jak jsi řekl, že to je mistr světa, tak jsem chtěl začít tleskat. Čau, čau. Čau, já jsem si sjezd úplně vysjezdovaný. Máma stekla, zase pekla, takže tady pak je i něco, co by si mohl dát. Ale pěkný příběh. Děkuju. S nákupem kola. No, tak když jsi asi jako dělal Pokémon Go v té době, tak já když jsem nakupoval poprvé kolo, tak bylo Tamagotchi jenom. Jako Tamagotchi jsem měl taky teda, upřímně, a to naši nesnášeli, protože když jsem chodil do školy, tak oni, starat. Oni se o to museli starat a mě to nechcíplo, no. To chcíplo vždycky, že jo. Každý druhý den to prostě chcíplo. Když už jsme u těch kol, protože prostě ty seš profík na ty kola, tak se nabízí hned jedna otázka. Já tady ještě zase jenom vsunu takový kratěvský příběh, který se s tím souvisí. A to, že... Tak jako... Hodně zvědavej, protože oni s Pokémony na rotu
mopedu. Hele, pohodička. Můj brácha, tak my bydlíme v lese a on prostě do města vždycky jezdil na Velikonoce, jezdil na kole. A jednou se vracel. Na tom kole. Na tom kole se vracel. A pozor. A měli tam trošku víc různých jako panáků slivovic, takže se na ním totálně rozštípal. Zničil starý rodinný koš na houby, který jsme prostě dědili stovky a stovky let. A kromě toho si úplně zrakvil nohu, že tam pak měl jako dráp jak od Wolverine, už se mu to nikdy pořádně zahojilo a má tam obrovský jizvy. No a ty, jelikož sjíždíš tyhle ty šílenosti, tak mě zajímá, je vůbec nějaká kost, kterou třeba nemáš zlomenou, nebo jaký byly vlastně tvoje ty nejtěžší zranění na tomhle, protože to asi k tomu patří. Ale tak já musím říct, že to, když to nepoužívám jako dopravní prostředek do hospody, tak ubývá to riziko, že bych se hodně mohl zranit. Takže samozřejmě nějaký zranění jsem měl, ale na ten krásný masivní stůl si zaklepu, ale neměl jsem nic zásadního, měl jsem několikrát zlomenou klíční kost, urvaný vazy v kotníku dvakrát jsem měl, samozřejmě dost otřesů mozku, a což nevím, jestli vizuální nebo není, ale zatím to tady nějak jako klepu a zatím jsem jako celej, no. Takže já se snažím jezdit hodně opatrně, jsem tím vyhlášený, že jako jezdím spíš opatrněji a pak to posílám jako až doplnej v té finálové jízdě a tím si tak nějak držím tu svoji životnost zatím. Jo. No. Tak to je jako... Takže to je jako lepší varianta, no. Nemáš pak prostě blbý kolena. Hele, pak jsou takový strašně rychlí kluci, který prostě tam nalítnou, vypadají v tréninku strašně rychle, ale pak je vezou v sanice prostě po 10 minutách, jo, protože to prostě přepálí někde, napálí to do sloupu a zdar. A tady mě to třeba zajímá, jestli potom, když si třeba něco zraníš a fakt to jako bolí, fakt to cítíš, tak jestli potom máš nějaký psychický blok, že třeba když po tom zranění poprvé sedneš na to kolo, tak jestli jsi hodně opatrný, anebo to už zase jako dáš naplno? Hele, je to přesně tak, jak říkáš, může to být velký problém, jo. Já třeba jsem měl svůj největší pád v Chile, kde jsem fakt byl prostě 5 minut v bezvědomí, měl jsem prostě urvaný celý kotník a asi bolestivá věc, ale paradoxně, jak jsem těch 5 minut byl jako vypnutý, tak ono si to nepamatuješ. A pak už jsi prostě napíchnutý, už se pak probereš jako do stabilizované polohy a už jako prostě si jako jedeš v uvozovkách pohodu. Takže tu jako ten počáteční šok, kdy prostě já, kdybych se nebouchl do hlavy, tak to mám celý prostě jako to vidím živě, prožiju to a to je ten špatný zážitek, který ti pak vrtá v hlavě a brzdí tě. Takže ono je někdy lepší se bouchnout při tom crashi jako do hlavy. Radši koma. No a radši nevědět jako no, ale to je ta věc, no ta bolest je vždycky jako prostě nepříjemný, že člověk pak má strach, že prostě nechce znova tu stejnou bolest. Jasný. Takže znám spoustu kluků, který s tím mají velký problém a to jsou pak ti, kterým trvá strašně dlouho se do toho vrátit, ale pak jsou právě ti, kteří prostě se umějí takhle roztřískat a být zpátky v jednom týdnu a nedělají si z toho vůbec nic. No. A to většinou jsou ti kluci, kteří mají ten půd sebezáchovy nižší, takže ta jejich jako frekvence těch pádů je pak častější. No. Že ono je to správně, že máš to jako vítr, že prostě se zraní, že ti to bude bolet. Mm-hmm. Ono, když máš strach, tak je to špatně, protože pak jednáš nepřirozeně. Mm-hmm. Ale když máš respekt, tak jako jednáš tak, že jako seš si vědomý všeho a všech následků a to někdy ty pády vlastně tě k tomu dovedou, k tomu vzájemnému respektu té trati a to je správně, si myslím. No. Ty máš nějaký zranění takhle? Ty brodě, mně se toho stalo vždycky hodně. Já jsem zase na takovýhle věci úplný magnet. Jo, takže ty jsi přesně ten druhý typ, že vůbec nejsi upatrnej a je to úplně jedno a tam, hele, jdu si zaplavat do moře, koukám žraloci, skočí mezi ně, bude sranda. Hezký, prostě. Já, se toho, jako, že já mám právě, že jako úplný magnet na to. Mně se toho zastalo několikrát, ať už na surfu, na snowboardu, při hokej, sami kraviny, jakože z hokej mám snad žebra dolámaný, několikrát otřesí mozku. To je fakt, že ty jsi taky vlastně sportovec. To jsem taky mezi váma jediný. I když já mám teď zběhání taky jako kotník. Neříkám v prdeli kotník, ale mám tam taky vazy, takže. Mně se, co se tak jako nejvtipnějšího stalo, asi tak bylo ve Španělsku, když jsem surfoval. A tam byly přemnoženy meduzy. A já si říkám, super, nikdo aspoň není v moři, takže si aspoň dobře zasurfuje. On je nějaký důvod, ale proč nikdo není v moři, když tam jsou meduzy. No a vlastně mě blbě najela na surf, mi najela meduza a požáhala mi komplet celou nohu. Já už čekal, požáhala mi komplet celou nohu. Ne, a tak jsem došel na břeh jako, a začne ti vlastně tím, že tam jet, tak to by začne pomaličku odumírat, jakože necítíš nohu. Takže já jsem po chvilce začal už kulhat, tak si říkám, to už není prdel. Tak jsem šel za lifeguardem, že jako, jestli by mi pomohl. A bude se mě dívat, jakože a jak?
Já říkám, tak to snad máte vědět vy, no, a ne já. Já znám první pomoc na požáhání meduzy. Já vím, to mi taky potom řekl. No. A udělal to? Ne. Počural ti nohu? Jsou dvě varianty. Buď to počuráš, nebo vlastně to, no, se používá alkohol nebo ocet. A to je otevřená rána, takže ty, jak představ si do otevřené rány naléž alkohol. No, abych si ji radši počural. Tak jsem člověk nechcel skoro, no. Tak to je to stejný, to je sůl. Tak aj tak. Takže já jsem vzal, tatě mi donesl alkohol a já jsem si to... A vy dezinfikovali se radši i zevnitř? Ne. Kámo. Ale bylo to poprvé snad v životě takhle, co jsem měl fakt odumřenou pravou nohu a já jsem ji tahle, jak kdybych měl mrtvici. To dáš i zevnitř, tak to takový dvoufázový ověření, no. No to už vůbec nebude, a to se ti vypadá i ta druhá, no, a to už potom vůbec nebudeš chodit. Tak to už pak jdeš do nemocnice nebo ležíš, to už ti jedno, že? A to se dostáváme zpět k těm kolům, když jezdíš z hospody, tak seš dvoufázově ověřený a tam je to prostě blbý, no. Stalo se ti to někdy? Ale... Popravdě. Jo, stalo. V Německu na dálnici se to stalo. Vlastně se mi to stalo. Stalo se mi to jedno, a to když jsem vyhrál svůj třetí titul mistra světa, tak my jsme jezdívali z hotelu na trať na kolech, ale ty nám odvezli pryč a našli jsme dětský kola. Střásnivá růžovoučky. Mě zajímá, kde to skončí tohleto. No jako možná ještě ostřejší než střásnivá. Úplně ty nejkrásnější růžový holčičí dětský kola. A našli jsme třeba dvě a bylo nás prostě pět, takže jsme se jako na tom jako tak střídali, vozili jsme se navzájem. No a já už v tom duhovým drezu prostě, potom jako dvoufázovým jako ověření ran zevnitř i zvenku. Tak jsem na tom jako nějak vyrážel, blbnul jsem tam a vyskakoval jsem obrubník a ono, jak to kole je prostě maličký, nestabilní, tak já jsem vlastně vyhrál mistrovství světa ten den, porazil jsem ty nejrychlejší kluky, ale roztřískal jsem se o obrubník, ale jakože tak, že jsem si jako doopravdy jako roztrhl v obočí, sestřilo mě to taková země, kde já jsem seděl knockoutovaný, říkám, ty vole, co stalo? Takový ten... A ta holčička, co se to děje, proč je mistr světa ukrad kolo, ty vole, hele, až holčička, se rozsekal na obrubníku. Hele, bylo to naštěstí ve dvě ráno, takže holčička spala a v klidu jsme jí dovezli její naladěný kolečko zpátky do garáže. A ráno přišlo úplně zničený prostě. No a když jsme u těch hovadin, jaký třeba nejšilenější závod si vůbec kdy jel? Co si je třeba nejšilenějšího sjížděl, nebo co ještě chceš, kdy vůbec v životě takhle zažít? Já si myslím, že jako nejšílenější jsou ty městský sjezdy. Já si pamatuju, že jako když jako třeba se jede to Valparaiso, což je jako kdyby takový největší, nejšílenější, nejsledovanější a nejprestižnější event, tak tam jako vždycky stojím na startu, jdu na tu finálovou jízdu a normálně prostě jako tam už jako začínám skoro jako hraničit s tím, že mám strach a začínám si vždycky říkat, tyhle, proč já to dělám, jako, proč já tohle to dělám, tady jako prostě to je pana orel, jako tam už prostě jedeš jako tu finálovou jízdu, ty 3 minuty jedeš úplně jako přes své možnosti a jako jedna chybička a může to fakt jako skončit špatně, tak to si jako vždycky říkám, že to je největší šílenost. Takže za mě to jsou ty městské sjezdy. A asi to Valparaiso, je to fakt jako, je to fakt řežba, a kdy jako člověk balancuje na takové té pomyslné hraně, no. Mezi dobrem a zlem. A tam se životem a smrtí, no. A tam se i dělají nějaký umělý překážky, nebo se prostě bere to, co je v tom městě a to se sjíždí? Jo, tam se dělají i umělý překážky právě, že třeba se tam dělají i skoky přes autobus třeba, a různě jako dropy prostě z různých prostě třeba jako stěn, který prostě držej kopec, jo, jak z toho se skáče dolů jako nějaký velký drop, jo, nebo se třeba projíždí barákem, jo, tam se prostě proskakuje, naskakuje do domu a vyskakuje se z domu prostě 5 metrů dolů někam. Ty vole. A hlavně ty projíždíš dveřma prostě 60 km rychlostí, kdy prostě mají kolikátky máte dveře, jo, tady třeba, no. 90ky. No 90ky, no, tak je to, máme řídka, které jsou 78, no, třeba. Tady trošku zavadíš, tak to rovnou letí. Ale máš to většinou takhle, takže musíš prostě to stáhnout takhle a prolítneš tím, no. Takže máš 6 cm na každou stranu, no. V takový, ty no. Vole. Jako tam zrovna třeba, no, tam třeba je takový jako finální skok tohoto závodu, kdy my vlastně projíždíme, jedeš tam, je ta velká rychlost, projíždíš prostě třeba 50, 55 takovou plochou zatáčku a najíždíš normálně do květinářství. A tam jsou dveře dovnitř a dveře ven a z nich odpaluješ prostě třeba 7 metrů dolů, jako prostě úplně jako do toho finálního okolí, kde jsou všichni diváci a prostě hrozný řev. A tam teda ještě je problém, když ty seš nakloněný a zatáčíš, tak se ti ty centimetry trošku měnějí. Jasně. Jo, s ohledem i na to tvoje jako tělo s kolem, takže tím prostě musíš dřív zatočit, 2 metry předtím se srovnat do roviny, prolítnou to a odskočit těch 7 metrů dolů. A to je ten závod, jak tě natáčeli, jak byl ten one shot dronem, jo, co dělal GoPro? Jo, ten nejlepší, jako nejdelší dron záběr, který se historicky udělal. No. Mm-hmm. Kolikrát jste to jeli? Třikrát. Já vím, že třikrát. Tam bylo ukázané, když poprvé se projížděl, jak trefil ten dron, vlastně jak projížděl tím barákem, tak tam se někde ztratil.
Jo, on vlastně v tom domě, když jsme projížděli, tak tam on lízl strop, jo. Takže se o to roztřískal a poprvé ještě, když jsme jeli, tak jsme jeli, tam je MotoGP sekce, se tomu říká, jo. A to je vlastně nejrychlejší sekce, kdy jdeš prostě přes 70, tam jenom jako prostě jak zalehneš. Máš ty lokty u sebe, jo, tam dáváš. Zalehlej, schováš se, jenom prostě takhle jedeš takový 4 rychlý zatáčky. A tam on prostě letěl a tam jsou na tebou všude dráty vedení elektrického. Jo, tam máš prostě jsou 3 metry, 4 metry třeba nad tím, jo. Mm-hmm. A on jako většinou takový safe move, který dělají dronaři, tak je, když do něčeho letějí, tak vylítnou prostě rychle nahoru a jsou v klidu. Oni tady nemůžou vylítnout. No jasně. A on letěl 70 prostě vedle mě a chtěl si mě nalítnout z boku, no ale co se nestalo, byl tam dům, tak ho nakouřil v plné. Takže to se to dron se jako rozlítl jako i přeze mě, že to letělo ten dron, že se prostě rozstřílel prostě úplně nad cimpr campr jako ze vším všudy, takže jako jenom vytasili novýho a asi další jízda, no. To je docela nákladný koníček, teda když takhle rozstříská jako během závodu, no. Kolik dronů, ty jo. No, a ono to je, oni tam mají hrozný problém se signálem, protože ty jako kdyby, když si řekneš, že letíš, ta trať měla něco okolo 2,7 km. A ty to jedeš, letíš na jeden záběr, jo? Takže když hnedka si řekneš 27 km, tak jako signál. Jo? Mm. A mnohem větší problém než ta vzdálenost je ty domy okolo toho. Jo? Takže tam jsme měli třeba uprostřed tratě, jsme měli jako velký nějaký vládní dům, prostě, který byl, já nevím, pětipatrovej, z velkého prostě kamene, tím prostě ten signál jako neprostřelíš. Mm. Takže vlastně nade mnou jako letěl ještě jedno DJI, jako prostě, myslím, že to byl Mavic, jo. A ten nesl signál normálně. Jo, takhle. Takže měl prostě prodloužený přijímač přes to. Oni odráželi prostě signál z vysílače do dronu, který letěl nad náma, a ten to odrážel do dronu, který letěl se mnou na trati. Jasný. Takže letěl ten velký dron prostě nad náma skoro jako kdyby celou dobu a odrážel takhle signál. Takže jako to byla docela písemka a právě pro kluky, jako já jsem jako podal nějaký dobrý jezdecký výkon, ale když se podíváš do dronového světa, jako co se tomu kluci věnujou, tak ti prostě strašně jako se klanějí jako borcovi, který to prostě letěl se mnou, Shaggy prostě z Holandska, ten to letěl a strašně uznává jeho jako umění za to, že to prostě dokázal odletět v takové rychlosti. Jo. Protože ty prostě letíš, dejme tomu 50 km rychlostí, pak třeba máš drop dolů o 6 metrů. A ty najednou jako z fyzického hlediska, jako jak najednou v té rychlosti ten dron dokáže klesnout o těch 6 metrů na 10 metrech. Jo? Takže to strašně jako těžký to jako vychytat, aby tě furt zaměřovala kamera. Takže jako je to, jako je tam spoustu jako úskalí, který si jako divák nevšimne, jo. Dokud jako do toho není zainteresovaný. Jo? A je o tom natočený právě video, kde to jedno jako podrobně popisují, asi 10-minutový, tak to je docela zajímavý na zhlídnutí. No. Tak to se určitě podíváme. To je sranda, no. No, každopádně z našich tajných zdrojů, jo, co máme, tak jsme se dozvěděli, že pak jezdíte i jako různý šílenosti třeba v obchoďákách nebo něco takového. To jsme jezdívali, no, to jsme jezdívali hodně, dokonce to mělo svoji sérii šesti závodů třeba za zimu, když to bylo v takovým největším rozmaru. A to jsme závodili po celé Evropě, vlastně Německo, Polsko, Maďarsko a bylo to super, že v takovým tom zimním období, kdy tady prostě to takový okurkový období pro nás bikery tady v Evropě, kdy je prostě všude sníh, tak jsme mohli závodit v těch obchoďácích. A já si myslím, že to je právě jeden z těch důvodů, proč mě tak vyhovují ty města, že já mám trošičku náskok oproti těm dalším borcům, co jezdí ve městě, že jsem si jako tu svoji techniku na těch schodech, na hladkých površích a tak natrénoval už jako v těch obchoďákách, jako historicky. Já si myslím, že ono už se jezdívalo od 2010 do 2017. Už se to nejezdí? Do 2018. Už se to nejezdí. Není to z důvodu, že by... Samozřejmě je to i trochu z důvodu, že ten hlavní organizátor, který to dělal, tak už má jiný aktivity. Mm-hmm. Jo. Ale hlavní věc je ta, že jsou mnohem víc zpřísněný jako bezpečnostní opatření v obchodních centrech. Třeba nejezdit na kole v obchodním centru ze schodu. To ne, to není problém, ale je tam problém, když ty tam naženeš velké množství lidí, tak třeba v Německu, kdy byly teroristické útoky na obchodňáky, jasně. Tak oni udělali hranici 5000 lidí třeba, dejme tomu, a žádný velký organizovaný akce, protože my jsme tam natáhli v tu dobu prostě 10 000 lidí. Jasně. A to by byla skvělá příležitost třeba pro nějaký jako takový problém. Chápem. Ačkoliv prostě nevím, jak moc je to reálný, nereálný, ale každopádně německý zákon to vyhlásil takhle a my jsme to jezdívali vlastně v německé síti obchodních domů, které byly i jako třeba v Polsku, v České republice, v Německu samozřejmě a v Maďarsku, takže tam vlastně ty pravidla se stahují i na to, takže my jsme tím pádem museli skončit. Mm-hmm, jasně, jasně. Co mě třeba strašně zajímá, a zajímá to i moji přítelkyni, tak když... Až tak kolik? Dej si. Tak vlastně...
ty když jedeš ten závod v úvozovkách na život a na smrt, jak ti to chutná od maminky? Teď poslouchám. Je to dobrý, je to dobrý. Já jsem úplně stejnou reakci, když jsem se dal poprvé. Když jsem zakousnul, já nejdřív, že Kuba, že zakousni se, to bude dobrý. Já jsem neobjevil. Kousnul jsem si a teďka jenom říkáš si, aha, těsto, a teďka cítíš tam tu nutelu. Je to dobrý. Úplně z jiného světa. Úplně. To je úlet. No, takže co nás právě zajímá, když jedeš ten závod na život a na smrt, vlastně dá se říct, tak co se ti honí v té době hlavou? Jestli už seš tak jako vytrénovaný, že si říkáš, jo, tak jedeš ten závod po těch schodech různě takhle tím městem a říkáš si, musím prostě zítra nakoupit, anebo si říkáš, tady je zatáčka, anebo prostě vůbec na něčím nepřemýšlíš. Ale kdyby jsi asi přemýšlel, co zítra nakoupíš, tak asi budeš ten první návštěvník té sanitky. Za prvé. A za druhé, já mám tam takovej. My tomu doma říkáme pracovně race mod. Mm-hmm. Ono už ten stav se jako kdyby začíná už před tou závodní jízdou. Každý to má jako individuální nějaký takový ten předzávodní stav. Ale já se dostávám do takového nějakého svého vnitřního tranzu, zavírám se do sebe, moc nekomunikuju. A pak při té závodní jízdě, já ještě donedávna jsem ani třeba neslyšel, že mě lidi fandili. Mm-hmm. Třeba na trati. Teď už dokážu slyšet třeba v nějaké sekci trati, dokážu slyšet konkrétního člověka, který mě zafandí a vím, že řeknu, jo hele, hejdio, vy jste byli tady u dropu, já jsem naslyšel, cool, ale třeba když ten závod má jako velkou prioritu, tak ani jako prostě tam to neslyším a prostě jenom jedeš a seš vidohře, seš prostě zavřený ve hře a jedeš hru, kterou prostě jako tak nějak jako vnímáš, ale jedeš takovýho trošku autopilota. No. Prostě se najdeš se do toho flow a prostě jo. Jedeš. A pak jako teda v cíli, pak je, jako když se to, hele, i když se to třeba nepodaří, ale většinou se snažím, aby se to podařilo, tak je strašná úleva. Úplně přesně ten moment na začátku, kdy si říkáš, ty vole, proč já to dělám, ty vlastně můžu roztřískat, ale v hajzlu, a to tě jako kdyby nějakým způsobem jako hodně svazuje a háže tě do toho stresového jako kdyby módu a dole pak ta úleva, to si řekneš, ty logo, i ten stres za to stál, to je bomba, ale prostě úleva, fakt seš v rauši, jako když se to všechno jako podaří a klapne to. No. A máš nějaký rituály, protože vím, že sám ze svých zkušeností spousta sportovců má specifické rituály a musí je dělat před každým závodem, před každým utkáním. Martin, co mi třeba říkal, že mají kluci v kabině, nebo co měl Martin v kabině, tak on je takový rituál, že mu všichni měli suspenzory a Martin k ním čukal. No, někdo je fetišista, někdo ne, no. Tak jsme aspoň něco odhalili tady. Ne, ale... já jsem třeba měl, jakože v tomhle jsem měl extrémně rituál, když už bylo před zápasem. Kromě toho? Kromě čukání suspenzoru, jak říká Kuba. Ne, tak já jsem třeba vždycky před zápasem vyšel úplně navrch na tribunu. Já jsem si tam omotával hokejku se sluchátkama a prostě už se soustřel na tu hru. Pak bylo rozbruslení, vrátil jsem se do šatny a já jsem byl celou dobu jenom se sluchátkama. Prostě dostával se do toho svého módu a pak už se člověk jenom nastoupí na ten led, proběhnou ty hymny a pak už se jde. Ono u nás je ten rozdíl, že každý závod je jako jiný trošku v tom směru toho předstartovního prostoru. Jo. Třeba. Mě třeba strašně jako třeba na těch městských sjezdech mě strašně v té Jižní Americe vadí, že oni, nebo vadí, no, je to takový jako blbý říct, že mě to vadí, ale on je tam strašně moc lidí. Jo. A ty, když je na ten start, tak jako máme tu rider zónu jako nějak jako oddělenou od těch lidí, ale tam stejně nějakým způsobem jako dosáhnou na tebe. Furt na tebe pořvávají a furt těj podpisy nebo fotku. A jako když třeba jako jsou fakt jako ty top 3 závody pro mě s tou největší prioritou a je přesně těsně před závodní jízdou, tak já se musím úplně uzavřít do sebe a jdu prostě úplně do nejzdálenějšího koutu, kde na mě nevidějí, tam přesně jak říkáš, že jo, nastavím si sluchátka, anebo ani nepotřebuji mít sluchátka, jenom si přehrávám tu trať a jako vůbec jako nekomunikuju s lidmi. Nemám to moc, je to takový prostě, nějak se snažím přežít, jako kdyby, ono to jako není jako pěkný stav. Jo, v první řadě se musí říct, ono to není pěkný stav a ty se ho snažíš jako nějak přežít. Ty ho přežiješ tím, že si dáš sluchátka, koukneš se, nabustuješ se tím, že je tam plná tribuna, to mi třeba dodává taky strašně jako sebevědomí, když tam prostě jsou jako spoustu lidí a vidím, že fanděj. A to třeba já dělám, se vždycky z vršku té tratě jako koukám prostě dolů, ale nic moc jako s někým jako nekomunikuju a soustředuju se na tu svoji věc a pak jako takový ty rituály před tou závodní jízdou. Vždycky mě prostě uvidíš. A protáčet těsně před jízdou takhle nohama, i když to prostě správně nemusím dělat, tak já furt protáčím nohama dozadu. Vždycky mě uvidí, že jdu na start, mám úplně povolený boty a těsně před jízdou si je úplně dotahuju. Jo.
Jo, a takovýhle jako malý posloupnosti. Vždycky na řídítku prostě mám brejle v obalu, ty si vyndávám z obalu, pak nasazuju, třeba kluci je mývá jenom na krku a takhle, ale já prostě je potřebuji mít úplně to úplně čistý. Takže takový jako takže maličkosti prostě svoje spíš, úplně takový maličkosti, věcí. Ale když vím, že kdybych si neutáhl správně ty boty, tak budu říkat, jo, já nemám dotáhlý, no, to prčice, já nemám dotáhlý, no, a asi by mi to možná třeba vrtalo i v té hlavě, no, takhle. Jo. Takže to jsou věci, které vždycky dělám, pak si povytahu chránič takhle nahoru, prostě vejš, aby mě nesjížděli. Takový a už mě, mě ještě zajímá, já co znám z vlastní zkušenosti ze stresu. Mýval si třeba před závodama nějaký až takový stresový situace, že jsi měl z toho závodu fakt strach, že se třeba i pozvracel. A... To mají skoro všichni. Jo? Mají skoro všichni. Máš to často? A i teďka. No. Hele, klasika. A dneska právě v tuhle jako normálně vidíš, když prostě se jde, řekne se OK, za 10 minut začínáme živý přenos, boom, ať se zřadí ke startu číslo 10, číslo 8, blablabla, a najednou vidíš, jak jako ta budka od hajzlu začne být frekventovaná najednou. Většinou jako nezvracej, ale jako chodí na záchod prostě. Jo. Jasný. Já tohle to měl třeba. Já to mám já měl, taky. Já, mám, jakože, já měl problematiku dost vždycky, to je tak vypjatá stresová situace, že já jsem normálně před zápasem, když už byly ty situace, když už jsi oblečený, už řekne se, ty bro, jdeme na led, začínáme. Ve mně to hrklo, tak já jsem musel běžet na ten záchod. No. Kašlat na to, že jdu přes ty brďo kachle, ty brďo s bruslema, je to jedno, a se mi stupí, je mi to jedno. A prostě se mi to vyletělo ven. Jo, jo. Jako to je, hele, to jsou stavy, které já normálně jenom se o tom bavím a normálně začínám cítit ten kámen na hrudníku. Normálně tak, najíždí, no jasně, no, jako, protože to je fakt jako nepříjemný stav. A mě to najíždí a třeba jako, já eviduju třeba u třeba vytrvaleckých sportů. Jo. Tak tam je, tam ty stavy jsou ještě mnohem intenzivnější, protože oni fakt třeba jdou jako na to, že budou 2 hodiny v ukrutné bolesti prostě, jo? Že prostě pojedeš 190 tepovků v hnoji, budeš zvracet, bude to bolestivý, třeba cross country, když je jako vytrvalecký jako na horských kolech, tak to je prostě hrot a ty víš, že do toho jdeš a že to bude prostě bolet a že to jako nebude hezký. Ať vyhraješ nebo jsi poslední, tak to nebude hezký. A to jako ti ten stav dokáže mnohem intenzivněji podle mě navodit. Je to šílený. Já jsem právě zrovna to dělal bakalářskou práci. Já jsem dělal na stresové situace v tréninku ledního hokeje u brankářů. Ona je nějaká statistika, že nějakých 70 nebo 80% brankářů se před každým druhým zápasem normálně pozvrací. Protože na toho brankáře je vyvinej takový jakože psychický nátlak. Jo, jo, jo. Že prostě to je normální. Brankář asi jo, no. To je jako... Ty jo, to, jo, já, to je pravda, no. Já tak mýval furt, ale prostě. Konkrétně jako v hokeji 100% si myslím, že tam jako ty to můžeš jako hodně podržet, protože je hodně šancí jako střel prostě a ty to musíš jako fakt podržet. A já mýval právě z toho jako neuvěřitelný. To bych nechtěl vidět, tyhle brankář vlastně. Jako tady jediný, s čím se já můžu jako seřít, že maximálně když jdu někam vystupovat před x tisíc lidí, nebo nejvíc, co jsme měli YouTubering, tak tam bylo 30 tisíc lidí. A to jako většinou, vy asi to máte podobně, že než to začne, tak jste nervózní, ale v momentě, kdy to začne, tak to opadne. Jo, jo. Jo. Jo, to je takový, ten v úvozovkách race mod prostě, to mě nacvakne, prostě nalítne a jedeš automatiku přirozenou, kterou prostě máš naučenou za ty stovky prostě hodin na dní tréninku a jedeš autopilot. Jo. Ale do té doby normálně zhroucenost. Přesně, u mě se pískne píšťálka a už je to v pohodě. Hodil se puk na ten led a jo. Už jsem byl úplně v pohodě. Do té poslední chvíle, kdy prostě všichni už stojí na tom kruhu a já se z té brány dívám, ty bro... Už to začíná, tak ty bro, už přemýšlíš nad tím. Nejhorší situace je, že co se může stát, že když tvůj tým prohraje bully a v tu chvíli oni útočí a ty máš strach z té první střely. Protože když posedeš první střelu a to je to, že na tebe letí ten pověr, si říkáš úplně jednoduchý puk, chytnu to do té lapačky a si říkáš, ty vole, co když to nechytnu? Uh-huh. A v tu chvíli jakože ti začnu najít taky myšlenky. Dobrou chuť. Dej si. No ale v tu chvíli ti začnu najít takový myšlenky, si říkáš, ty vole, když to posedu, ale když to chytneš první puk, tak je to v pohodě. Ale už je to úplně v pohodě a už se dostaneš do toho svého modu. Ale jak říkal Tomáš, před těma závodama to je takový to, že se uvězníš do vlastních myšlenek a to je to nejhorší, co může být, protože ty přemýšlíš nad tím, co se může posrat. Nicméně, co mě zajímá, nebo chceš něco říct? Povídej. Já mám taky takovou otázečku, jestli jako jste ho měli podobně jako já. Tak se ptej. Pojď. Jak jste na tom byli takhle s těma předstartovníma stavama a s těma... race modama v úzovkách, jak jsi na tom byli ve škole? Já jsem byl mega vždycky nervózní, když jsem měl jít před třídu něco říkat, nebo třeba když mě zkoušela, protože já jsem nikdy nic neuměl. No, když mě zkoušeli učitelé, tak takhle, když jsem něco uměl nebo věděl, co mám říkat, tak jsem byl relativně v pohodě. Ale právě si pamatuju jedno zkoušení z ekonomiky na střední škole a já jsem se na to úplně vysral, na tu ekonomiku. A ona mě zkoušela a já jsem seděl v lavici a já jsem mluvil hrozně potichu. A ona furt jako cože a říkám, já jsem byl nemocný, já nemůžu mluvit na hlas, nemůžu prostě svoje hlasy vynamáhat. Tak jsem to tak jako odpsal. Hledal jsi, no? Jako,
jinak jako ve škole, tak jsem byl vždycky mega nervózní, no. Jako já to mám, já jsem měl možná ve škole třeba jako před státnicema nebo před maturitou, tak já jsem normálně byl skoro nervóznější než na závodech. Mm-hmm. Já měl to stejný na státnicích. Jako maturita mi přišla taková, maturita mi přišla víc v pohodě, ale státnice. Ne. To já jsem měl takový nerv, to jsem měl od rána. Úplně hotovej, protože já vím, že na tom kole, co jako závodím, no? V tom teďka jako už jako starším věku, tak vím, že já jsem jako dobrý závodník, že to mám pod kontrolou, že vím, co mám dělat, že za mnou stovky hodin, stovky dní tréninku a že jsem v tom dobrý. Jo. Ale já, když jsem šel na vejšce nebo na střední prostě na nějakou zkoušku, tak jsem viděl, že tam tu kontrolu takovou úplně nemám a že takový frajer v tom jako nejsem. A že jako mimo kontrolu se dokážu dostat hodně rychle a že jestli se mě nezeptá prostě na těchhle 5 konkrétních otázek a zeptá se na 10 dalších, který neumím, tak jsem prostě vyřešený. Na tom kole vím, že když bude pršet, změní se povrch, tak to zvládnu. A tady jsem viděl, že jako to je prostě pak past a nedám to. Takže to mě jako hodně dělalo jako nervózní. Už teďka jsem zase nervózní. No. Já třeba, no. Takže vidíte, mají to takhle všichni, no. Mistři světa, milionoví youtubeři, hokejoví brankaři, úplně všichni to mají, že jsou nervózní prostě. Pěkně ale zhrnutý, nad čím, jakože třeba já měl strašný problém, když jsem normálně ještě hrál, tak když přišel den zápasu, tak já měl problematiku tím, že jsem viděl, že mi bude zle. Tak moje tělo už si od začátku říkalo, že prostě ne, do sebe už nedá žádný jídlo, takže já prostě se ráno probudil, a když byl zápas večer, já jsem prostě skoro celý den nemohl nic jíst. Mm. Protože prostě do mě se nic ne... Já jsem viděl, že to ze mě vyletí. Abych nemohl být hokejový brankář, si jo. Já jsem jenom prostě kvůli tomuhle teda. Jakože, tak ty bys jedl furt, jo. Ale víš, ucpeš bránu, ty vole, neřešíš, vej, ty musíš tady chytat, ty vole. No ale co mě, jakože mimo teďka tohleto, upřímně zajímá, jsi strašně dlouho u Red Bullu. Ano. Tak mě zajímá, spousta lidí neví vlastně, co to znamená být brandovaný sportovec od Red Bullu. Co to vůbec znamená pro tebe? Jaký tam máš ty benefity, jaký jsou ty výhody toho, že jsi prostě u Red Bullu? Hele, tak u nás asi takový ten, když třeba se hokejista chce dostat do NHL, dostane se do nějakého nejlepšího týmu, tak třeba dejme tomu, že Red Bull je tomu hodně blízko u extrémního sportovce. Pro nás je taková hlavní jako mise, hlavní goal takovej, do kterého se jako dostat, tak je dostat se do Red Bullu, protože Red Bull je prostě nejenom sponzor a partner, je to i rodina, ale je to hlavně rozevírat ti strašně moc dalších možností, jo? Že se o tebe nestarají jenom jako finančně, aby ses nějak dostal na závody, ale pomáhají ti prostě s tréninkem, spolupracují s nejlepšíma specialistama, pomáhají ti s dalšíma sponzorama, vymýšlejí s tebou projekty. Fakt až takhle všechno, jo? No, jasně, no. To je prostě komplexní, jako takový, jako ty když se dostaneš do Red Bullu, a jsi extrémní sportovec, tak si na půl plynu jako vyhrál. Jsi fakt jako, pokud chceš dělat to, co děláš a jsi v tom cílevědomý, tak Red Bull ti dokáže se dostat na úplný, jako pomůže ti se dostat na totální vrchol. A já teďka po těch nějakých kolika 9 letech, tak tohle to můžu jenom potvrdit. Já zrovna teďka jsem přišel zrovna ze schůzky z Red Bullu a prostě vymýšlíme projekty do budoucna, zhrnujeme minulý projekty, co bylo dobře, co bylo špatně a budujeme to dál. A určitě, kdyby nebylo Red Bullu, tak bych v žádným případě nebyl tam, kde teďka jsem. To 100% můžu říct. Tak to je zajímavé, protože já třeba jako like ohledně tohohle z toho, tak jsem si myslel, že ano, nějakým způsobem tě třeba financujou, nebo ti kupují letenky, dají ti nějaký obrandované věci a tím to končí. Že ne, vůbec nenapadlo, že vlastně ti řeší i ty specialisty, protože, ale dává to smysl, protože ty je reprezentuješ, tak oni chtějí, abys byl nejlepší, tak ti dají k dispozici ty nejlepší. Ale proto právě pak jako oni mají taky jenom ty nejlepší. A je to strašně těžký se tam dostat. Jo, protože je to hodně péče, to hodně výdajů pro ně. A v České republice jsme aktuálně dva rajdři a celkově máme teďka myslím nějakých 8 sportovců na všechny jako napříč všema sportama, takže ono to 8? No. Jako v České republice 8 sportovců je pod Red Bullem. Jo. A z toho jsou, máš vlastně ledeckou a ledecká, no ty teďka budu, teďka jestli na někoho zapomenu, tak mě zabijou. Takhle scházíte se? Třeba občas? No právě, že scházíme. To je právě ta věc, že to je ta první věc, kdy jsem říkal, že jsme jako rodina. Aha. Že my jako máme různý konference, nebo třeba jsme měli v Jizerských horách, jsme měli creative session, kde vlastně se sejdeme všichni sportovci, se všema specialistama třeba přes sociální sítě, přes obsah a normálně sedíme a vymýšlíme projekty do budoucích let, co by nás zajímalo, jaký jsou nový trendy, jak se chovat na sociálních sítích, jak popřípadě, že je tady teďka TikTok najednou, že to je jako prostě jako dobrý do budoucna směřovat, protože to je hudba budoucnosti a tak dále, takže takhle se my setkáváme.
Máme tam pak různý prostě aktivity přes den, jdeme prostě se někam projít, večer máme prostě večeři, pivko, nějaký hulákání tam prostě u táboráku. Je takový krásný smelování a jsme všichni jako kamarádi tam z celé té party. Hej, no. To zní fakt dobře. Je to fakt super. Je to jak kdyby tě vzali prostě o víkendu prostě na tábor prostě akorát s těma nejlepšíma specialistama z Red Bullu a nejlepšíma sportovcema. Je to funny, no. Takový tábor, ale všichni jsou to mistři světa. Tak a teď mu děláme ten problém, no, vlastně, teď nám řekneme všechny ty sportovce, že jo? Ne, nebudeme ho trápit. Jo, ale si necháme na další dílo, nech je tolik. Ano, ne, samozřejmě všichni se známe, s některýma se potkávám víc, s některýma míň, nejvíc se potkávám s Michalem Márošim, s Evou Samkovou, s Vávrou Hradílkem, s Maxem Habancem ze skateu. Jo, takže to jsme taková silná partička. Esterleckou, u nás máme z biatlonu Makuly, že jo, hnedka u nás. Máš 7 pomalu, a i s tebou. No, tak my jich tam máme totiž víc, Martin Šonka, že jo. No, Šonka, to máš. Taky silný hráč, to je super kámoš. Jo, je nás tam spoustu, ale partička a všichni si navzájem pomáháme a máme třeba i různý projekty, jo, že třeba Martin Šonka třeba vždycky u mě v Jablonci prostě na mým eventu, který já pořád tam lítá. Jo, to je pravda. No, že tam lítá. A to je super, to je prostě, my si takhle navzájem prostě pomáháme a je to hezký, no. Je to, kdyby mě někdo nabídl, že mě řekne, dá mě cifru a přijde, řekne, OK, dostaneš tady prostě, dejme tomu nějaký číslo od Red Bullu a můžeš být u Red Bullu, anebo tady přijde nějaký třeba jiný energy drink a řekne, my dáme trojnásobek, no čtyřnásobek, tak bych šel do Red Bullu za čtvrtinu. Mm-hmm. Protože ten servis okolo a ten vibe okolo je prostě úplně jiný. Ono ve finále by tě to finančně vyšlo podobně, protože by si to řešil sám. No třeba jo, ale ty máš prostě tu nejistotu a jasně. Red Bull, jako kdyby jsi toho neuzavřel na oni si je dlouho vybírají. Mě třeba můj proces, než jako jsem byl schválený jako Red Bull sportovec, byl 3 roky. Jasně, prostě kontrolovali, čekovali, jak mě jde angličtina, jak prostě komunikuju s dalšíma sportovcema, jasně, takže jak vypadám ve scéně, takže oni fakt jako než se rozhodnou, tak jako to trvá. Někdy to je mnohem rychlejší, když jako se ti podaří něco zásadního a máš perspektivu do budoucna, ale tohle jsou věci, které třeba ty ostatní brandy neřešej. Oni si je vezmou, najmou, podepíšou s tebou na rok smlouvu a pak si jim třeba něco přelítne přes hlavu a řeknou, hele, tak víš co, tak končíš, tak už prostě ne, my prostě tady máme teďka nějakýho traktoristu třeba, já nevím, nebo prostě někoho jinýho, nazdar. Aha. A třeba v Red Bullu je třeba i takový pravidlo, že když jsi byl předtím u jinýho energy drinku, tak už nesmíš do Red Bullu. Nesmíš. Ne. Jo, oficiálně. Tak má nějaký zásady, že musí jo, to nějak. Má jako každá zásada se dá nějak jako překousnout, ale je to jedna ze zásadních věcí, které jako jsou takovýto pravidlo, když by tě přijímali, tak bys neměl být. Jo? Někdy se přivře oko, ale musí tam být zásadní nějaký důvod, proč se to oko přivírá. Mm-hmm. A už nechceš mít jako hnedka začátku asi jako nevýhodnou pozici. Jako. Takže jako pro extrémní sportovce nebo pro sportovce, kde jako účinkuje Red Bull, tak Red Bull je nejvyšší meta. Aha. Tak to máš stejně, jak když máš klasický vrcholový sportovce, máš fotbalisty, máš jiný tyhle ty sporty, tak každý chce být třeba v Nike, že jo? Mm-hmm. Je to prostě taky taková ta laťka, kterou si chceš splnit. Tak to stejný máš Red Bull. Uhum. Myslím si, že když jdeš do Nike, tak tam už je takový větší korporát, že tam už je to jako hodně jako velký a hodně jako řešej čísla. Jo. A myslím si, že furt ten Red Bull se drží jako na takové friendly vlně takové, že jako je to všechno jako kamarádský, že ty se kámošíš s manažerama, potkáváš se s nima na různých akcích, prostě letíš do Peru, potkáš tam s nejvyšším člověkem, který dělá třeba eventy po světě pro Red Bull, nebo dělá přímý přenos, jak se tam s nima potkáš, poplácej se to normální, prostě normální, jako to nejsou jako mimozemšťani, jsou to normální lidi a to je právě na tom to superový. Jo. Mají teda super skills v tom jejich daným oboru, stejně jako my v našem oboru sportu, ale jsou to v uvozovkách jako normální lidi, nenosejí se tam jako nějak košily a prostě oblek jako na schůze, to se tam prostě nenosí. Mm-hmm. No a to je pro mě mnohem jako taková hratelnější atmosféra. No. Jasně. Co mě třeba ještě k téhle otázce zajímá, tak my s Marťou teďka milujeme prostě na Netflixu pořád F1 touha po vítězství, to znamená formule, že jo? Tak jestli tě třeba díky tomu Red Bullu zvou třeba i na takovýhle eventy, že ti říkají, hele, nebo ty, když si řekneš, já bych chtěl vidět formule, dostanete mě do pedoku nebo prostě vezmete mě tam. My jsme třeba zrovna loni, tak jsme měli právě celý takhle Red Bull, jsme měli možnost se podívat, jako kdyby český Red Bull, jsme měli možnost se podívat na Red Bull Ring do Rakouska, na formuli, do VIP zóny, do pedoku prostě, všude.
ze sportovců jsem tam byl já s Martinem Šonkou, s Maxem Habancem a pak už tam byl jako povětšinou jako lidi z českého Red Bullu. Byl tam třeba s náma Jirka Král tam byl, Štáfek tam s náma byl. Jo, takže taková docela dobrá parta, že prostě jsme si udělali takový hezký víkend, večer jsme si dali drink, pokecali, zajuchali a pak ráno třeba jsme šli vlastně Martin Šonka jel s Kulthardem a v takovým tom jejich special monopostu závodním a já jsem jel s Drift Brothers, co jsou drifteři Red Bulláckí, takže jsme prostě ve 200 km hodině prostě to poslali bokem na bok a letěli takhle dva se stejnýma autama, prostě s upravenýma M3-kama, takhle letěli vedle sebe. A já jsem prostě s nima byl v kabině a jako byl to neuvěřitelný zážitek, pak prostě jsme šli do pedoku, viděli jsme prostě formule zblízka. Je to, tohleto je právě ten Red Bull, tohleto je právě to, kdy to je fakt jako nevšední zážitek pro nás a bylo zajímavé nahlídnout, že jsme jako vlastně formule předtím nesledovali. Začal Netflix, jsme začali sledovat a docela jsme se do toho jako tím jako neposedli, ale docela jako nás to začalo bavit. A víme o každém sportovci všechno tam a teďka najednou byl reálně tam v tom prostoru. Jasný. Ale mě třeba viděl i ten Netflix natáčet, tak natáčej ty aktuální díly, jo. Což je jako úlet, což je jako brain fuck, takový, že jako oni se tady natáčejí ten jako seriál, který my sledujeme na Netflixu. Právě, že za to za rok budeš koukat, že jo? No. Tak jenom ještě teda k tomuhlec tomu, protože mě to teda zajímá to behind the scenes, kolik lidí ten Netflix tam měl, jestli tam jako v každém hele, jako oni, týmu měl někoho, nebo tam byli prostě ne, hokej ansámbl. Ono je to hrozně těžký rozkodovat, protože oni jsou všichni z toho Netflixu vždycky oblečení v tom týmovým. Jo takhle, že no. Tam, jo jasně. Oni třeba natáčejí u Red Bullu a oni jsou v Red Bulláckých hadrách. Oni natáčejí u Mercedesu, oni jsou v Mercedesácké. Je takhle, že nemají to byl jako jejich tým. Jako tam, takže takhle jako mají, to jako nerozkoduješ. No, jo, to je. Ale bylo rozkodovatelný, když prostě tam mají obrovský prostě kamery, prostě fantomy, prostě s obrovskýma prostě tyčema s mikrákama z vrchu prostě a takhle, tak si říká, hele, tak to není malá produkce, toto je jako velká produkce a dává to jako smysl, že to prostě byly z Netflixu. To musí stát strašný prachy, no. Něco takové natočit. Tak jako kolik mají taky předplatitelů? Kolik lidí se kouká, že to je jednoduše, no. Já si myslím, že jako to stojí velký prachy, ale je tolik předplatitelů, že a ono prostě tu formuli, v té formuli je hodně peněz a ono to tu formuli jako najednou z ničeho nic jako uvedlo na radar a nás jako normálních lidí, kteří to nesledují. Ale jako ono ve finále, když bys udělal tohleto o MotoGP, tak asi taky. Úplně to bude to stejný. Bude to mega pecka, jo. A když to uděláš takhle u každého sportu, bys to udělal, tak ty to dokážeš podle mě vytvořit, protože ten scénář a ten skript, který je napsaný, no, který vlastně píše, jako kdyby sám ten vývoj té sezóny, tak je geniální, jo. Ono v tom sportu se odehrává strašně moc věcí, které my, smrtelníci od televize, nevidíme, ale oni se tam dějou, ty behind the scenes věci, prostě ty věci, které se nepublikují na venek, ale oni to z toho Netflixu najednou publikují. Jo. A to je přesně to, co nás zajímá. Přesně. Jak se to stalo, že Verstappen vyhrál tady tohleto a jak to, že mu nedokázal tady prostě Hamilton konkurovat, tak tam ti to najednou vysvětlej, protože měl třeba problém s pneumatikou nebo prostě měli problém na přímce s nějakýma pravidlama nebo něco a najednou do toho vidíš. A to je to, co nás zajímá. Mm-hmm. Já si taky myslím, že to je kvůli tomu, protože já mám spoustu kamarádů, který formule nikdy nesledovali, a jakmile to vyšlo, tak okamžitě všechny závody furt. Mám jednou kámoši, který, když jsme byli na svatbě, tak on to tam sledoval přímo při obřadu, protože zrovna jeli. A to myslím, že byl právě ten finálový zápas, kdy Verstappen vyhrál mistrovství světa. Jo. Takže to chápu, že to u kámošky. Tak sorry Malino, ale prostě Andy sledoval při obřadu Formule 1. No. Je to tak? Jo. A sorry Andy, že to tady líkuju, no. Škoda. Sorry Andy. Každopádně, když od tohle z toho půjdeme pryč, tak jelikož ta jízda na tom kole, ty downhilly a tím městem, že to je fakt jako adrenalina kráva, tak když seš ve volném čase, tak vyhledáváš další adrenalinové zážitky, anebo spíš seš naopak, že se chceš uklidnit a máš prostě něco pohodového. Hele, já třeba samozřejmě v rámci tréninku mám hodně ježdění na motorce, takže třeba lítám motocross, v tréninkové ne jako závodně, ale jezdí na motorce a adrenalin globálně já ho vyhledávám. Já jsem prostě takový ten adrenalin freak, prostě, že já to prostě mám rád, vyhledávám to, ale na druhou stranu moje další taková velká vášeň mimo jako závodění na kole je rybařina. Takže já třeba
Ono to je možná to, jak všichni mluví o takovým tom v uvozovkách, takovým tom nějakým balancu, že musíš v životě najít ten svůj balanc, jo? Nesmíš dělat nic extrémního, nic zase jako úplně pohodovýho, a já možná ten totální extrém, kdy prostě jezdím na těch kolech, kdy prostě lítáme na letiště zpátky, jetlagy, crashe, prostě stres, tak najednou prostě já takhle odbočím a dám si tu rybařinu. Mm-hmm. A tam si dám tu pohodu, klid, splynu prostě s tou přírodou. A vlastně a já mám takovou dobrou i špatnou vlastnost, že když něco dělám, tak 100% jdu jako do té věci a přemýšlím nad tím. A já tam na těch rybách dokážu úplně dokonale odizolovat okolní svět. Mm-hmm. Prostě takže, úplně vypneš. Takže já prostě najednou neřeším pláště, neřeším nastavení kola, neřeším tohleto a najednou prostě vypnu a řeším to, jak dostat ty ryby. A to mě baví. A ono někdy je to na těch rybách jako taky adrenalinový, že prostě ve finále jako tam jako si vlastně neodpočíneš ani, ale jako odpočíneš té hlavě a to je možná někdy důležitější než odpočinout tomu tělu. No. A máš radši sladkovodní nebo mořský? A sladko? Jako, no, to je taková věc, že k tomu moři se tak často nedostanu, takže to bych nemohl jako častěji praktikovat, takže to mám někdy jako za odměnu, že jako vyzkouším, ale většinou jezdím prostě tady po Česku. No, po Česku i zahraničí jako jezdím, do Francie jezdíme, my v tom mají trošku tak jako teďka poslední roky i jako závodíme v rybařině, ale to asi spíš není úplně do tohohle. Jasně. A co si to tak největší, jo? Ale já mám rekord svůj a kapra, já se specializuji jako především na kapry, pak ještě dělám muškařinu a což chytám struhy to, jak stojí v řece a prostě nahazuješ takhle hodně, ale pro mě taková ta hlavní věc je kaprařina a tam mají závodíme v mistrovství světa a mám a největší rybu, mám 26,5 kg kapra. Lisce. To musela být cena vytahovat. Pěkný, tak to byl vánoční kapříček. To je dobrý řízek. No, ale mi teda bylo moje noha. 30-kilový kapr? No, 30-kilový kapr, ale je tam takový pravidlo, kdy my vlastně jako ty ryby vždycky pouštíme. Ty je ošetříš i tu ránu, kterou jim uděláš, vydezinfikuješ, pouštíš a jako žádný jako ztráty na zvířatech tam na rybách nejsou. To je super. Takže všechno pouštím, já jsem kdysi historicky jsem vzal nějakou rybu, ale jako 10 let naspátek, ale teďka prostě ryba je jako soupeř. No, trošku, tak pokud má člověk jako, tak ano, tak sníš to, no, ale tak jako, že když to máš jen tak jako navíc, nebo jen tak jako zábavu, tak to pouštíš. No jasně. To. Pokud jsi někde na ostrově a musíš se fakt zachránit, že? Chytnout rybu. Ve Francii někde na ostrově prostě. No, to se hodí, no, taková, ale až to tady všude vypnou, tak tak já budu na řece někde hoši. Přijďte si pro rybu. Vlastně je fakt, že na kolo nepotřebuješ benzín ani nic, tak ty jsi prostě v pohodě. Ani plyn, ty brně nepotřebuješ na to. Tak je něco, tak se potřebuješ zahřát, jo? Zahřej sportem. To zapálím lítkama, ten oheň. No ale jak jsi říkal to muškaření, tak právě kamarád, stalo se ti někde něco zvláštního muškaření, nějaký zranění? Protože kamarád právě to tak měl, chodil stať, oni jsou vášní rybáři. No. A on šel pro návnady. Hmm. A vyšel ven a tatínek furt pokračoval a tatínek se něčo lekl, otočil se a kamarád chytil za víčko a cuknul. Mně se líbí, jak ten podcast jako jde, že se tady bavíme o těch sjezdech jak kráva, pak se tady bavíme o tom, jak funguje ten Red Bull, pak se tady bavíme o těch formulích a teďka muškaření. Muškaření, ty brdě, no. Počkal, to je adrenalinový sport? Bacha na to? To je, můj brácha v tom chytá závody taky, ten se tomu věnuje úplně jako totálně skoro na profíka. Tak ten taky je pod Red Bullem, víš, jako má místo bíku, tam má rybu. Ne, Red Bull právě se nespojuje vůbec s žádnýma sportama, kde jsou jako zvířata. Animals included. Jasně, no. Jasně. Takže jako třeba ježdění na koních nebo taky jako tam nesmí být. Takže to jsou jedno z těch pravidel zásad, které jsou hodně striktní třeba v regulu. A jako třeba správný. Ale tohle, co jsi říkal s tou muškou, tak já teda mám shodou okolností jako situaci, že mi se teda stalo taky, akorát, že jsem to schytal ne do, jako do víčka, ale do hlavy. No. Do hlavy jsem schytal, no. Naštěstí, no. Takže jsem to takže taky jako jsme jako tam páčili, jenže je blbý, že v té době, kdy se mi to stalo, tak to se ještě teďka se chytají většinou ty mušky bez protihrotu. Takže ty tam, kdyby se to zapíchlo, to krásně vytáhneš v pohodě. No jenže mě se to stalo, když nám bylo asi třeba, já nevím, 16, 17, prostě skoro 20 let naspátek, a to se chytali nové protihroty. A velký protihroty. Takže normálně mi to kámoš, který prostě nahazoval, byla moje blbost, že já jsem prostě za ním procházel, když on nahazoval, nevšiml si mě, házel a já najednou vidím, jak to letí. Říkám, ty vole, snad ho nevezme přes hlavu. A hned jsem to už měl, a už jsem měl v řepě. Takže jsme řešili jako systém, jak to dostat z té hlavy ven, jo. Dvě varianty. Buď to celý prorveš, durh, zamáčkneš protihrot
a vytáhneš. No, aha, au. A nebo to hnedka celý oproti tomu protihrotu začneš rvát prostě ven. Ty vole, to radši možná jako skrz takhle. Ty brýno, my jsme zkoušeli prvně skrz a to bylo takový bolestí, tak jsme to pak prostě vyrvali ven. No. Hey, jako když se ti zavisí, že to celku bolí. No, jako ta představa o tom mě bolí už jako teďka. Ano. No. Příjemný. No, jako takže... Radši se rozsekat. Hele, adrož. Adrož to je i na těch rybách, no. Furt se něco děje, jako no. Zranění je všude. A ono je třeba hustý, že je, jako když jezdíme na těch kaprech, tak tam třeba jezdíš ve velkých vlnách, jako třeba daleko od břehu, jo, že chytáš. Jo. Třeba jsi 300, 400, 500 metrů od břehu a jsou obrovský vlny, oni většinou na to dávají takový boatbend, tomu říkají, že prostě jako ty nesmíš pak vyjet na vodu, ale někdy vyjedeš a ten boatbend ještě není a mnohem se to zhorší třeba z minuty na minutu ty podmínky. A jdeš ve vlnách, kdy ti to skoro z té lodě převrací, jo. Máš maličkou prostě 3-metrovou loď prostě nafukovací. A to teda jako někdy jako říkám, ty vogo, to máš záchranu vestu, jenom říkáš, ty vogo, kdy to budu muset odpálit jako a jít do vody, kdy mě to převrátí, jo. Že třeba na Balatonu, tam když se rozfouká, tam chytáme taky velký závody. Jo. No a to jako, to je dobrý jadrož. To jako musím říct pro lidi, kteří třeba mají jako trošku respekt z vody, tak to jako by nedali tohle. Jak jsme se bavili ještě jednou zpětně o tom Red Bullu, tak mě zajímá, jestli třeba, když seš takhle tváří, tak jestli ti Red Bull třeba může zakázat nějakou spolupráci. Nemyslím teď s jiným energy drinkem, ale třeba když právě tak vidím GoPro, takže když k tobě přijde GoPro, tak Red Bull řekne ne, anebo jestli má nějaký schválený spolupráce, případně jestli ti třeba i dohodí nějaký spolupráce. Jo, to určitě právě, to je jedna z nejdůležitějších věcí, že ti třeba dohodí spolupráce. Jo? Třeba už jako roky spolu konkrétně spolupracuje třeba celosvětové Red Bull s GoPrem, spolu spolupracují. A takže ta spolupráce je víc než vítána, takže když jako řekneš v GoPro, nebo respektive v Red Bullu, že hele, dostal jsem nabídku od GoPro, tak oni, jo, super, super, tak my budeme mít, jako oni zase jim vznikne nějaký content z kvalitního prostě nástroje z GoPro, jo, a všechno to jako do sebe takhle krásně zapadá, ale můžu ti samozřejmě zakázat i nějaký věci, které popřípadně pro ně můžou být konkurenční, jo, nebo neakceptovatelný, ale můžeme brát jako třeba konkurenční, můžou být i třeba a cokoliv ti jako přináší nějakou energii. Můžou to být třeba jako firma na suplementy. Jasně, to může být, jo. Já sice teda spolupráci s firmou na suplementy mám, ale je to díky tomu, že ta spolupráce vznikla už dávno předtím, než bylo tohleto pravidlo jako nastolený. Jo, jasně. Ale a takovou tu, jako kdyby oni se tomu říká drinking scene, tak tu prostě tu, jako, tu má Red Bull. To prostě já bych jako neměl jako dělat reklamu na to, že něco jako piju. Jo, je jasný, to jasný. To mi jasný. Takže žádný tohle. Pivo, voda, nic. Prostě jenom jako ohledně pití tekutin Red Bull. Voda, nic. Pivo, ty brďo, ne. Oni to mají buknutý, myslím, tu drinking cenu, nevím teďka přesně, ale je nějak takhle to jako je, nevím teďka úplně přesně detailu, ale my to jako vlastně, ono to jako neřešíš moc tady tyhle styly, ono ví, že když prostě máš třeba dobrý na suplementy nějakého jiného sponzora a víš, že ta drinking cena jako by mohla být trochu hraniční, to uděláš prostě jinak, že jo, tak to prostě zaobalíš a někdo to umí zaobalit tu placenou spolupráci líp a někdo třeba hůř, jak se zrovna před chvilkou bavili. Ano. To ale tam nebavili. Nebude, ale bavili ale jsme se ničem. Ale bohužel neuslyšíte, co jsme tady nebavili, řešili. No. No, někdo, no. Tak. někdo best burger. Prostě, jako, no, to je jedno. Já to Martin. Co? To je dobrý. Všechno je to jeho iniciativa. Hovada, všechno tady na mě házíte. No, nicméně. Už tady padlo jedno jméno. Já. Michal Maroši. A, ty vás zjistil. Už jsem zjistil, co vytáhnu na tebe, že? Tě, no. Pan F. Michal Pan F. Dobrý. Ale už je Honza Rosák, slovní hrátky za 5000. No, Michal Maroš. No, takže, tak co bys chtěl slyšet? Slyšel jsem z nejmenovaného zdroje o legendárních akcích, které probíhají. Možná toho člověka ještě uveď, že spoustu lidí ho nemusí znát. Já asi, spíš, asi nebo, jsem... Ať to máš. Ať. To okay. Jo, asi jsem ten pravý, kdo by ho mohl uvíc. Tak Michal Maroš je největší česká mountainbiková legenda. Už teďka aktivně teda nezávodí, už se jenom věnuje akcím okolo mountainbikingu a celé scény. A je to taková ta pravá hardkorová legenda, které se to nikdy nedá strhnout, už strička, velký vzor pro spoustu lidí, ale taky hlavně super týpek, který má to srdíčko na správné straně a nebojí se to ukázat různýma podobama, který on umí. Je to mega party týpek, takže můj velký parťák, my byli jsme spolu asi
kolik, 7 let v týmu, v jednom, v rakouském týmu, takže jsme byli jak bráchové a zažili jsme si spolu strašně moc, takže my spolu už něco máme nalítáno, nějakých pár piv jsme spolu taky nazvedali a je to strašný střelec. I teďka, když nezávodí, tak prostě je to jeden z nejlepších bikerů v republice, si troufnu říct, jakože není nikdo moc šílenější, který ho jako na kopci může v Čechách potkat. No. Jo. No, ale když už tady připomínáš nějak to pití piva, tak jsem slyšel, no, že se stávaly občas nějaký zajímavý akce. Hele, máš to tak, že máš závod, odděláš si tu svoji práci, máš hotovo, splnil si misi a pak si jako večer můžeš dát pivo. Jo? No to jako samozřejmě v těch předchozích časech to bývalo, jak ten sport nebyl až tak strašně moc profesionálně jako směřovaný, tak to bylo mnohem jednodušší a takový volnější. V tom sportu už je to samozřejmě trošku jako víc jako... Není tolik kluků, který by si to pivko večer dali a jsou i někteří kluci, když ty si 2-3 pivka večer prostě po závodě dáš, tak na tebe kouká a říkáš, tyhle, co blázní, jako jo, to jako teďka už takhle jsou, předtím to moc nebývalo, no ale s Michalem jsme si uměli dát i třeba někdy více jak 3 pivka, no, uměli jsme si to jako hezky oslavit a udělat si pěkný večer a byla to zábava ze vším všudy a na tyhle časy vzpomínám tak nějak nejlíp, no. No a teď ještě, jak vlastně se zvrátil z Valdy? Tak viděl jsem pár videí. Jo. Hodně zajímavých videí, jak třeba tam hořely motorky. A, a jakože fanoušci tam udělali hodně velký peklo, tak mi prosím tě vysvětli, co se tam dělo. Jako po závodě? Po závodě, no, jako no, takový party. Nebo při závodě. Ono to bylo velký, ono to je jako kdyby, my jsme měli poslední závod naší forkrosové světové série, sjezdaři, který prostě ta disciplína, ten sport je mnohem ještě větší než forkros, tak ti tam měli poslední svěťák. Jo. A cross country, co se nejvíc stresují před závodem a jedou 2 hodiny v bolesti, jak jsem říkal, tak tam měli taky poslední svěťák. Takže tam to prostě se všechno jako takhle jako najednou prostě uvolnilo celý. A ti borci, co jako fakt jsou profíci a drží celý rok takhle jako striktně, takhle to prostě striktně jako jedou straight, tak tam to najednou takhle odvážou. A se pak dělou věci, no. Já jsem viděl, jak on jel jenom na kole a teďka projíždí, jako tam už rozpečený ten skuter tam byl jako rozstavený tam. A kolem toho stálo asi jako 50 metrů od toho stálo asi třeba, já nevím, 60-70 lidí, kteří na to koukali, smáli se a natáčeli si to a půlka z nich byli závodníci, no. Já přesně nevím, co tam stalo, ale viděl jsem nějaký videa, jak tam na tom jezdili, skákali ze schodů na skútru a pak prostě asi najednou sám jako... Úplně sám. Uprostřed cesty, ještě opřený na stojánku asi blafnul. Trošku odpouknout prostě ten stresík. Je to taková, někdy tyhle ty akce můžou vypadat taková ta ortodoxnější zábavička pro jedince, ale my tam bohužel tady těchto jedinců šílených jsme víc na jedné hromadě a pak si v tom notujeme a někdy to vypadá, že sem tam hoří motorka, sem tam prostě tě táhnou domů na Ježíše a někdy prostě vůbec nic nevíš, no, nevím, prostě někdy takhle jako se takhle zvrtne, no. Potom tam mají ty stály písničky, víš, když se paří po těch závodech, tak Kaja Gott tam si jede. Jo, tak to hele, to je na český půdě, tak tam jede Kaja, tam na té venkovní, tak tam jede, tam je to vlastně asi úplně jedno, tam jede všechno. Tam jede všechno, co tam jede mezinárodní. Balkánský hip-hop. Ono pak jako, jak všichni nastoupí na ten mezinárodní jazyk, prostě po těch několika drinkách, tak jako pak tam už je vlastně, jako je úplně všechno jedno. Tam si všichni rozumíte, ať umíte, neumíte anglicky. No, tak tam se bavíš s rukama, nohama a každý. No, pak většinou se dostáváš do úplných základů, se dostaneš jako té posloupnosti homo sapiens, prostě jako jedeš fakt jako hodně na zpátečku. Jako ale i je fakt, že tohle, co jsem taky měl, my jsme byli v nějakém hotelu s nějakýma Němcema a Němci neuměli anglicky a tak jako trochu, aha, ale jakmile jsme se všichni pískli, tak jsem úplně přesně věděl, co mi říkají. Pískli, tak to je dobrý slovo, pískli. Jo, pískli. No tak my jsme se taky pískli. Trošku popískali, že? Písknout. Tak jo, zase napískanej, sorry, jestli mě přerušil. Pohodě. Jestli ještě něco chci říct, tak klidně povídej, já jsem to chtěl ukončit. Ale dobrý, ale ukončí to, já už jsem dobře písklej. Ano, takže to byl Tomáš Slavík, moc děkujeme, že jsi dorazil. Děkujeme, strašně moc. Je to skvělý historky, jaký jsi nám říkal, jaký jsem dal vlastně zákulisní informace, to bylo úplně pecka. Takže jsme moc rádi, že jsme se tohle dozvěděli. Vy se určitě podívejte i na naše Spotify, hoďte tady odběr, hoďte tady like na tohle videjko. Do komentářů nám můžete napsat, kdo by třeba měl být host příště. Vám taky děkujeme, že jste se podívali na tohleto videjko, jestli Martin ještě takhle něco na závěr. Určitě samozřejmě, když budete chtít, pojďte se i na Tomášův Instagram, dáme ho v popisku videa. Jo. Má tam Instagram,
neuvěřitelný videa, který tam má, jak jezdí, takže to je masakr. Podívejte se na něho, na stránky Red Bullu. Taky jsem to viděl a říkám si, ty vole, koukám na to a úplně jsem, bych zvracel. Šílenec. Jak to bylo dobrý, samozřejmě. Ale YouTube kanál, o který se vůbec nestarám. Možná YouTube kanál. No, tak označíme YouTube kanál, tak se podívejte na všechno. Tak se na vás těšíme příště. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj, čau. Díky, čau.